chvíli, jo. Počkej, nehrň se k tomu, neboj se. Já se nehrnu. Tak, samozřejmě už na fotbale padaly takový vtípky, že objednávat ti sem ženskou by nemělo smysl, neboť by s ní asi Milan stejně zdrychnul někam. Martin Dříha, tady samozřejmě ta myšlenka, my jsme to kvitovali, tak prosím tě, dlouho jsme teda vybírali, jo. Dokonce se tady hlásili i dobrovolnice, jo, že by rádi, ale vybrali jsme teda nakonec, prosím tě, jo. To mu taky seberu. samozřejmě bude respektovat jakékoliv jméno jí dáš, ale my jsme jí říkali, že slyší na čoveč, jo. Takže prosím tě, máš to na týden, jo. Za příplatek může dojít dolů i k Milanovi, jo. Takže prosím tě, tady... To bude za týden opatlaná, jo. Vím, že se tady všichni podepsali. Ale já bych tam odevřít ještě, jo. A samozřejmě, divinka, samozřejmě pro tebe. Tak, hele, kdykoliv zavoláš, měla by se dostavit, uvaří, vypere, jo. To bylo potřebuje, ty vole. Vyser se na Milana a to. Tak. Máte zas má nepřítomný. Prosím tě, to je pro tebe. A teďka bychom taky samozřejmě nechtěli zapomenout na tvého věrného kamaráda, i našeho kamaráda Čoveča, který od nás dostane takovouhle malou igelitku s tím, že jestli bys byl tak hodný a předal mu to. Jo? Já mu to předám. My jsme se jako rozmýšleli, co by jako asi Čoveč jako rád, my všichni víme, jaké je, že jo? Že občas malinko vypění, jo? Většího flagmouše jsem v životě neviděl. Všichni máme nastavený jako flegmatik a kolerik někde jinde, jo, ale tak jsme si jako říkali, kdyby jsme tak hodně a prosím tě, předal mu tady pár dárků od nás, jo, tak jsou to takový, prosím tě, nezbytnosti, jestli bys byl tak hodnej, jo, to není pro tebe, jo, tady ještě, prosím tě, rohy má do nosu a tady je psí sádlo, jo, prosím tě, prej, jako když bude řvát, tak se to maže tady na to, jo. Tak, prosím tě, ale to je pro Čoveč, ta holka je pro tebe a tohle je Čoveč, jo? Tak, výborně. Spleť si to hlavně. No a teďka samozřejmě imaginární Čoveč je imaginární Čoveč, ale ty jsi tady a my bychom ti tady teďka opravdu oficiálně chtěli popřát. Já bych poprosil sličnou. Můžu ještě time out? Samozřejmě. Brašule, pojď sem. Nemusí jedět. Budeš si to dávat se mnou, viď? Dostaneš tohle, tady to ti nechám, to je moje. Ne, to ti nedám, to je moje. Takže, kdyby se ti chtěli popřát, teda aspoň ale asi všichni, určitě hodně zdraví do dalších let, jsme rádi prostě, že seš tady, jo, nějaké ještě fotbalové roky, 100%, děkujeme za to, že jsi nás pozval, a tady se ti připravili takovou malou drobnost, bude to i s polipkem, to je v ceně, jo, prosím tě, tak. Ježiš, ten nějak zrudnul, člověče. Tak prosím tě, ukaž tady na kameru, jo, to je předáň. Vrátí se dobrá. Ježíš, ty jsi rudej, člověče. Jo. Vy byste chtěli jenom ještě, prosím vás, osazenstvo ještě seznámit s tím, že toto jsou opravdu pravé bankovky. Jo, to můžeš si být jistý. A prosím mě, toto je legendární fotka, kdy jsme se fotili s takovým malým kybríčkem, který byl tady. A my jsme si dovolili... Pak až si budete prohlížet, tak prosím vás, si dovolili místo malého kyblíčku dát malýho rádičku, jo? Jo, takže prosím tě, to je pro tebe, můžeš to vystavit, ty peníze si pak vem, jak to takže ještě jednou, hodně zdraví. Zdraví si je trochu. Já vám děkuji teda za všechno, že jste přišli a bavte se. On má slzy na krajíčku. Kruté, taky tam. Jendo, je tam krutá. Je tam, tak se bavte. Tak, poprosím, aby se poptali oslavenci, ano. Můžete se prostídat.